Krásný večer vám přeju. Jmenuji se Pepa a jsem rád, že jsem dneska převzal štafetu čtení pohádek na dobrou noc. Přemýšlel jsem, jakou si dneska vybrat. A pro změnu a pro začátek jsem si říkal, že vás nejdřív pozvu do své knihovny. A přemýšlel jsem, která z těch knih by mohla být dneska ideální. Až nakonec volba padla na pohádky bratří Grimmů. A na knihu mého srdce a na příběh Duch v lahvi. Byl jednou jeden chudý drvoštěp a ten pracoval od rána do noci, ode tmy do tmy. Když si konečně našetřil trochu peněz, povídá svému synkovi. Jsi jedináček, víc dětí nemám, a tak ty peníze, co jsem v potu tváře vydělal, vynaložím na tebe, abys mohl do škol. Uč se, když s tebe bude něco pořádného, můžeš mě jednou ve stáří živit, až mi údy schromnou a budu muset vysedávat za pecí. Synek tedy odešel na jednu vysokou školu, plně se učil a šlo mu to jako na drátku. Učitelé si ho nemohli vynachválit. Tak postupoval pořád výš a výš a z té hromádky otcových peněz zůstávalo pořád míň a míň. A když už měl před sebou snad jenom rok učení, najednou byly peníze ty tam a student se musel vrátit domů. Ach, smutně řekl otec, já už ti nic víc nemohu dát. Za té dnešní drahoty nedokážu vydělat ani o haléř víc než na živobytí. S tím si nalámejte hlavu, tatínku, odpověděl synek. Však já se do toho vpravím, na učení si vydělám a je-li mi to souzeno, všechno se pro mne ještě k dobrému obrátí. Když se otec chystal, že půjde do lesa přisekávat a rovnat polena, řekl mu syn. Půjdu s vámi, tatínku, a budu vám pomáhat. Kde pak, synáčku, odpověděl otec. To by pro tebe nebylo. Nejsi zvyklý těžké práci, nevydržíš to. Mám taky jenom jednu sekeru a abych mohl přikoupit druhou, na to už mi nezbývá. Jen zajděte k sousedovi, pobídl ho syn. Půjčí vám sekeru do té doby, dokud si na svou nevydělám. Otec vypůjčil sekeru u souseda a druhého dne se spolu vydali hned za svítání do lesa. Syn otci pomáhal a práce mu v rukou jen hrála. Když jim slunko už stálo nad hlavou, povídá otec. Necháme toho, půjdeme se najíst, pohovíme si, potom nám všechno půjde dvojnásob od ruky. Syn si vzal svůj krajíc a povídá. Jenom si odpočíňte, tatínku, já nejsem tak unavený. Půjdu se projít po lese a hledat ptačí hnízda. Ty nemáš rozum, povídá otec, nač pak běhat po lese. Unavíš se a potom už ani sekiru neuzvedneš. Radši zůstaň tady a sedni si ke mně. Ale syn přece jen šel do lesa, ukusoval chleba, bylo mu veselo a pokukoval vzhůru do zelených větví, jestli tam nezahlédne nějaké hnízdo. Tak chodil jsem tam, až konečně přišel k velikému dubu. Byl to ukrutánsky veliký strom, jistě už kolik set let starý. Pět lidí by ho nestačilo obejmout. Student se zastavil, prohlížel si ten dub a říkal si. Taková koruna, tam jistě hnízdí plno ptáků. Najednou se mu zdálo, jako by slyšel nějaký hlas. Poslouchal a opravdu zaslechl, jak někdo volá přidušeným hlasem. Pust mě ven! Pust mě ven! Rozlížel se kol dokola, ale nic neviděl. Jen se mu zdálo, jako by ten hlas vycházel zpoza ze země. Zeptal se. Kde jsi? A hlas odpověděl. Tady dole, u kořenů dubu. Pust mě ven, pust mě ven. Student začal odhrabovat listí pod dubem a hledat u kořenů, až konečně v jedné malé dutině nalezl skleněnou láhev. Zvedl ji, podržel ji proti světlu a uviděl v ní něco na způsob žáby, jak tam pořád poskakuje. Teď to znovu zavolalo.
Pust mě ven! Pust mě ven! A student, který nemyslel na nic zlého, ochotně zátku vytáhl. Sotva byla láhev otevřena, vystoupil z ní duch a začal růst a rostl tak rychle, že ve chvilce stál před studentem příšerný chlap, veliký jako půlka dubu. Víš, jaká bude tvá odměna za to, že jsi mě pustil ven? Zahřímal strašlivým hlasem. Nevím, odpověděl student nebojácně. Jak pak to mám vědět? Tak já ti to řeknu, zvolal duch. Musím ti za to zlámat vaz. To jsi mi měl povědět dřív, řekl student. Byl bych tě nechal tam, kde jsi byl, ale o život mě jen tak nepřipravíš. Na to se zeptáme ještě jiných lidí. Lidi sem, lidi tam, volal duch. Svoji zaslouženou odměnu dostaneš. Myslíš, že jsem byl tak dlouho zavřený snad z milosti? Kde pak? To jsem měl za trest. Já jsem velemocný Merkuriáš, kdo mě pustí na svobodu, tomu musím zlámat vaz. Počkat, povídá student. Tak rychle to nepůjde. Nejdřív musím taky vědět, že jsi v té malé lahvi seděl opravdu ty a že jsi ten pravý duch. Jestli se do ní dokážeš znovu vsoukat, uvěřím ti to a můžeš si se mnou dělat, co chceš. Duch řekl zvysoka. Ha, to dokážu jako nic. Začal se stenčovat a zmenšovat, až byl tak tenounký a malinký jako ze začátku, takže se zase protáhl otvorem lahve a vlezl hrdlem dovnitř. Ale sotva byl v láhvi, student ji rychle zazátkoval a hodili na původní místo pod kořeny dubu. Tak ducha přelstil. Potom se chtěl vrátit k otci, ale duch začal žalostně volat. Ach ich ouwej, pust mě ven, tak mě přece pust. Nepustím, odpověděl student. Podruhé už ne. Kdo mi jednou usiloval o život, toho nepustím na svobodu, když ho mám zase v hrsti. Když mě osvobodíš, volal duch, dám ti tolik, že s tím vystačíš po celý život. Ne, odpověděl student. Podvedl bys mě jako poprvé. Šlapeš si po štěstí, řekl duch. Já ti nic neudělám. Naopak, královsky se ti odměním. Student si pomyslel, zkusím to, snad dostojí slovu. Však on mi neublíží, nemá proč. Zhýbl se pro láhev, vyndal zátku a duch vystoupil jako předtím. Roztáhl se do výšky i šířky a z něho byl obr. Teď dostaneš svou odměnu, řekl a podal studentovi malý klůcek, který vypadal jako náplast. Když jedním koncem potřeš ránu, zahojí se. A když se druhým koncem dotkneš oceli nebo železa, promění se ve stříbro. To si nejdřív vyzkouším, řekl student, šel k jednomu stromu, naštípl kůru a potřel jedním koncem náplasti. Kůra se hned zavřela a byla zacelená. Opravdu je to tak, jak říkáš, povídal duchovi. Teď se můžeme rozejít. Duch mu poděkoval za vysvobození, student poděkoval duchovi za ten dar a vrátil se k otci. Kde pak se spotuloval? Uvítal ho otec. Proč jsi zapomněl na práci? Však já jsem ti hned říkal, že nic nedokážeš. Nestarejte se, tatínku, já to dohoním. Ty toho dohoníš, hněval se otec. Radši nemluv. Dávejte pozor, tatínku. Tenhle ten strom porazím, jen to práskne. Vzal svůj klůcek, potřel jim sekiru, rozmáchl se a vší silou zatěl do stromu. Ale železo bylo proměněno ve stříbro, proto se ostří ohnulo. Jen se podívejte, tatínku, jakou jste mi dal špatnou sekiru, celá se mi skřivila. Tatík se polekal a povídá, co jsi to provedl? Teď musím sekiru zaplatit a kde na to vezmu? Takový mám užitek z tvé práce. Nehněvejte se, tatínku, odpověděl syn. Však já tu sekiru zaplatím. I ty, holobrátku, zvolal otec. Z čeho pak ji zaplatíš? Nemáš nic, než co ti dám já. Studentské nápady, ty se ti v hlavě jen rojí, ale o kácení stromu nemáš ani potuchy. Po chvilce student řekl. Tatínku, já přece jen už nemohu. Nechme pro dnešek té práce.
To tak, odpověděl otec. Myslíš, abych složil ruce do klína jako ty? Musím ještě dělat, ale tebe tu nedržím. Jdi si domů. Jsem tady v lese poprvé. Sám domů netrefím. Pojďte radši se mnou. Otce zlost už přešla a tak se dal nakonec přemluvit a šel se synem domů. Tam mu řekl, seber se a jdi tu pokaženou sekiru prodat. Uvidíme, co za ní dostaneš. Ostatek musím vydělat, abych ji mohl sousedovi zaplatit. Syn vzal sekiru, zanesl ji do města k zlatníkovi, ten ji přeskoušel, dal ji na váhu a povídá. Má cenu 400 dolarů, tolik v hotovosti nemám. Dejte mi, kolik máte, řekl student, ostatek vám uvěřím. Zlatník mu dal 300 dolarů a 100 zůstal dložen. Potom šel student domů a povídá. Tak už mám peníze, tatínku, jděte se souseda zeptat, kolik za svou sekiru chce. To už vím, odpověděl otec. Tolar a 6 grošů. Dejte mu 2 tolary a 12 grošů, to je dvojnásobek a je to dost. Podívejte se, mám peněz jako smetí. Dal otci 100 dolarů a řekl. Nikdy už nebudete mít nedostatek, žijte si pěkně pohodlně. Můj ty bože, spráskl otec ruce. Jak pak si přišel k takovému bohatství? Syn mu vyprávěl, jak to všecko bylo a jaký se mu podařil dobrý lov, protože se spolehl, že bude mít štěstí. S ostatními penězi se vrátil zase na vysokou školu a učil se dál. A protože tou náplastí dovedl zahojit každou ránu, stal se z něho nejslavnější doktor na světě. Tak, to je konec dnešní pohádky bratří Grimmů, Duch v lahvi. Já vám popřeju dobrou noc a můžete si klidně nechat zdát o tom, co byste vy udělali s tolika penězmi, které byste vydělali na duchovi a na stříbrné sekeře. Dobrou noc.